Před 17 lety jsem se rozvedla se svým prvním mužem a z toho manželství mi zůstala dvouletá dcerka Danuška, se kterou jsem také vstupovala do manželství nového. Tak vás tady mezi námi pěkně vítám. U nás se vám bude líbit. Děkujeme. To je vaše, to děťátko? Ano, naše. To jste si teda pospíšili. To snad ani není možný, toto. Ano, pospíšili. A tady? Tady bude pokoj našich dětí. Souhlasíš? V tom případě bych měl jednu prosbu. Rád bych, aby Danuška byla naše dcera. Myslím nás dvou. Aby byla jako děti, které budeme mít spolu. Aby měla stejné jméno. A nikdy se ani ona, ani nikdo jiný nedozvěděl, že nejsem její otec. Moc mi na tom záleží. Myslíš, že by se to dalo zařídit? Otec určitě nebude mít námitky, nebude muset platit 300 měsíčně. A ty? Já jsem moc šťastná, že jsi to řekl. Danuško, to je se ti tady líbit? Co? Danuško, bude půl čtvrtý, nezapomněla jsi? Skoro jo. Po druhý si nemůžu dovolit přijít na tu zkoušku pozdě. Danko, ale ze zkoušky taky ne. Ani mi to nemusíš připomínat. Takže dneska nebude žádná výjimečná hodina harmonie? Mami, prosím tě, vždyť jsem plnoletá. Já vím. Že to na tátu jaksi jako argument neplatí. A na mě zase neplatí argumenty jeho. A taky už se mi nechce vymýšlet si nějaký hodiny harmonie, abych se mohla chvíli zdržet venku. Danko, táta přece nemá nic proti tomu, abys byla venku. Má jenom strach. Já vím, aby mě někdo neublížil. Mami, prosím tě, nikoho ani nenapadne, aby mi ubližoval. No, ubližoval není ten správný výraz. Na tom nezáleží, jestli je správný nebo ne. Ale já přece nemůžu každého kluka, který ho potkám, vzít za ruku a dotáhnout ho k tatínkovi, aby se podíval, jestli mi ublíží nebo ne. Ach jo. Já vím. On je táta strašně hodnej a přeje mi všechno nejméně. Ale jednou mu to říct musím. Nebo uteču z tohohle baráku. Danko. Tak to ještě vydrž. Já mu to řeknu sama. To už mě slibuješ jak dlouho a skutek utek. Tak dneska naposled. Dobře. Dneska naposledy vyprávím pohádku o hodinách harmonie. A ty zrado. Okamžitě dej ty stíny na svý místo. Mladče, potřebuješ ty stařeno. Budeš ráda, když je od tebe zalacinej peníz od koupy. To víš. Já v těch tvých letech ještě nevěděla, že něco takového existuje. Naše Haninka jak může, tak se zmaluje jako kraslice. Zváří, že vedle u tetičky na návštěvě božský Viktorek. Nazdar, děvčata. Nazdar. To? Tak co, Danko, jdeš cvičit? No, už nejdu, už přímo pádím. No, kdy se vrátíš? Proč se ptáš? Jen tak. Máš na to půl druhý hodiny, jako vždycky. Jestli se někde nezdržím, tak to mám. Půl druhý hodiny jako... Kde by ses, prosím tě, zdržela? A proč? Co je to za otázky, kde a proč? Třeba mám hodinu harmonii. No, vidíš. Hledat to. Opravdu si myslíš, že tohle je jediný důvod, proč by se tvá dcera mohla zdržet chvíli venku? No a jaký jiný? Třeba se mi chce jen tak pro nic za nic. Jak to pro nic za nic? Tomu nerozumím. Tak ne pro nic za nic, ale pro někoho za někoho. Ale to bychom snad měli vědět, kdo to je. Proč? Co proč? Proč byste to měli vědět? A to snad máme právo. A já mám zase právo vám to říct, až uznám za vhodné. Dano!
Nechtěla by ses trochu mírnit? Nechtěla. Ani bych ti pořád nechtěla vysvětlovat, že mám hodinu harmonie, když ji nemám. Ale kdyby ses mě jednou zeptal, co bych opravdu chtěla, tak bych chtěla, abych se mohla o sobě svobodně rozhodnout a nemusela se bát to říct nahlas. Nezlob se, mami, že jsem nedodržela svůj slib. Já už nemohla. Ahoj. Ahoj. Mami? Jo? Já bych ráda... No co? Já bych potřebovala taky trochu ven. Prosím tě! Ať s tím neotravuj. Dana se pohádá s tátou, já to odskáču. To je výborný. Tak se na ní nezlob. Já byla v jejich letech taky taková. Ona si ti na mě stěžovala? Tak říkala mi o tom. No a proč mi to neřekla? Vy s tebou byla těžká řeč. Já přece nejsem proti tomu, aby šla s někým ven. Já vím. Já jen potřebuji vědět, s kým je a kde je. No, jenomže to právě oni pociťují jako omezování, no. A já to přece myslím pro jejich dobro. To jim těžko vysvětlíš. Já otevřu, Haninko, já otevřu. Dobrý den. Dobrý den, přeju. Nezlobte se, že obtěžuju. Ale přišla mi najednou návštěva, nemám dost kafe. Nepůjčila byste mi? Jo, manžel zrovna přinesl hned vám. Mám pro tebe psaníčko. Ale máš mu taky poslat odpověď. Já pošlu, ať počká. Já pošlu. Bude vám to stačit? Jo, určitě. Děkuju, na oplátku. Hledáš něco? Ani ne. Co? Co? Že Haninka má nějaké spády, něco se mi tam nelíbí. Nech je, ať nemají pocit, že je omezujeme. To mi říkáš ty? Pořád o tom přemýšlím, je mi z toho chůzko. Prosím tě, ty Hance je 16. Na takový věci má dost času. To si myslíš ty. Ona je určitě opačného názoru. To je možný. Ale jestli jde o toho kluka od Burešovi, jde o toho synovce, nějaký Viktorek nebo co, tak to je kluk přes 25. Pěkně protřeli, viděl jsi ho. Tak takovýhle známosti já naši Haničce zatrhnu. Kam pojdeš? Matilde si upsat úkol. Jaký úkol? Z matiky. Jo, to je sešit na dějepis. Pardon, z dějepisu. Na čeho chceš? No tak honem, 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 honem. Doufám, že neprohlížíš cizí dopisy. Já ho neotevřu. Ale doručit adresátovi ho můžu, ne? Kde pak je? U Burešu? Chtivá poklona, služební. Hledám paní Burešovou. No tetu, tu vám můžu hned dodat. Teto, máš tady návštěvu. Co pak je? Co se stalo? Já jsem tady jako poštovní doručovatelka, mám odevzat dopis od naší Hanky vašemu synovci. Aha. Ale nejdřív bych vám moc ráda řekla, co si o tom myslím, paní Burešová. O čem? O čem? No o tom, že za mými zády sjednáváte schůzky a roznášíte psaníčka. Oh, bože, to je to.
Kdybych to udělala, já vám myslím, že byste se tolik nesmála. Ale mě byste to dělat nemusela. Já si děti jako v kleci nedržím. Jaké kleci? Ale nedělejte se. Já slyšela dobře, jak se vaše Danuška pohádala s tatíkem, aby vůbec mohla jít ven. Poslyšte. Nezdá se vám, že se pletete do našich rodinných věcí a přitom vám do toho vůbec nic není? Jakých rodinných? Váš muž a vaše Dana přece žádná rodina nejsou. Jak jste na to přišla? To jsem si očíla už dávno. O tom se s vámi nebudu bavit. Chtěla jsem vás jenom upozornit, že to, co se pokoušíte dělat s naší Hankou, se nebezpečně podobá kuplíství, paní Burešová. A vy si myslíte, že já to vaší Daně neřekla, jak je to s jejím tátou? Řekla jsem jí to. I to, že už to s váma nemohl vydržet. Pane, ta se divila, jak jí celá léta balamutíte. A co jsi na to řekla? Nic. To jsi udělala dobře. A co řekneme Daně? Myslíš, že nás vůbec ještě bude chtít vyslechnout? Počkej. Nazdar, Danko. Nečekala jsem tě tak brzy. Já vím. Večeře bude za chvilku. Máš hlad? Docela mám. Tak přijď. Přijď. Je, pojď taky jíst. Já dneska nebudu. A nemám na jídlo ani pomyšlení. Nezlob mě, okamžitě si pojď sednout ke stolu. Trochu stačí. Tak, pardon. Stačí. Děkuji. Kde je ta Lena? Prosím tě. Nestarej se. Hned. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Dobrý večer. Dobrý večer. Kdo chce chleba? Já. Já taky a velký. Já ne. Já tě praštím. Tak malinký. Taky si vezmeš? Kdo to je? Tady vám vracím to kafe, abych se ještě nedozvěděla, že vás o něco okrádám.
Něco podobného jste od nás nikdy neslyšeli. Ne, Burešová. Nebuďte taková cimprlik, na něco nejste háklivá vůbec. Co si přejete, paní Burešová? Přišel na pomoc, myslí, že se ho leknu. Co si přejete, co chcete? No jen na mě moc nekřičte. Jestli tak křičíte i na tu ubohou holku, která není vaše, tak bych se nedivila, kdyby vám utekla ke svýmu skutečnému tátovi. A vůbec bych se nedivila, kdyby vám nepatřili ani ty ostatní dvě. Paní Burešová, jestli okamžitě, ale okamžitě nepřestanete. No tak co se stane, no? Tak vás budu žalovat. Cože mě budeš? Žalovat. Jestli okamžitě nepřestanete roznášet o mém otci ty pomluvy. Ale vždyť on doopravdy není tvůj. Paní Burešová, já nejsem malý dítě, abych nevěděla, čím kdo pro mě je a nebo není. Pojďte honem, nebo nám ta večeře vystydne.